Dobrý den, já jsem Eva Dolejšová a vítejte u mě v Českém Krumlově. A čeká na vás tady tenhle ten pěkný dvoupatrový dům. A v něm už začala rekonstrukce, jak vidíte třeba okna, střecha nová a podobně. V podstatě ten vnitřek celý, ten už si můžete dodělat sami podle sebe. Je tam započato, je tam nastaveno a teď už je to jenom na vás. Tak se přijďte podívat a budu se na vás těšit.